No tak, protože by mě bylo přišlo nezdvořilý odmítnout, že už jsem tady byl, přežil jsem to, tak jsem si řekl, že to snad zvládnu i s mým zdravotním handicapem. Netuším, to se nedá předvídat, ale možná, že se to trošku bude točit, že jo, tak ty věci jsou obecně známý, že jsem teda jako byl v té klinické smrti a tak, tak možná, že to bude o tom, jak může pak člověk jít do talk show, když to zažil. Jo, ale asi bez kamery, tak jako... Myslím, že kdybychom seděli někde v hospodě, tak jako, že bychom si povídali normálně třeba o soužití se ženami a tak, to by mě zajímalo, ale jako asi bych to takhle neventiloval tady. Těšit se je silný slovo, ale tak tím, že jsem to snad zvládnu kdysi, tak si říkám, že to zvládnu i dneska, ale přece jenom jako jdu do toho za jiných podmínek než dřív, no, tak spíš nějaká lehká obava tam je, no.